Dobrý den. Já jsem si přišel nahrát teďka rozhovor. Vy jste mi volali, že potřebujete doklad o mým synovi, doklad o pobytu. Jenom já nesouhlasím s tím, abyste si cokoliv nahrával. Já vám teraz upresním paragraf 84 a 94. Vy jste pod úradem vystupujete jako veřejná osoba, takže si vám právo vás nahrát pre důkaz súdu, generálního ředitelství a tak dále. Pokud si můžete prestudovat zákon klidně a můžete si na to zavolat i štátní policii. Ne, jenom paní vedoucí. No, tak já si... V pohodě. Takže paní referentka nakonec u vedoucí po 20 minutách zjistila, že neumí pořádně paragrafy. Konkrétně paragraf 117/1995, paragraf 3. Dle evropského zákonu, který spočívá v tom, že pokud člen Evropské unie je v České republice výdělečně činný, nepotřebuje mít tady žádný potvrzení o přechodním pobytu, jenom o pobytu, respektive o dokladě o bydlení. To znamená, že si udělám doklad, že bydlím pod mostem třeba. Paní referentka mě tahala na úrad 4krát mi tvrdila úplně jiné informace. Dopadlo to dneska tak, že jsem přišel i s potvrzením z velvyslanectví, který ani nechtěla, kdyby se mi ho nedal. Takže tím pozdravím paní referentku. A spousta strandy na internetu zase takový sprostý píči tlustý. Na vyřízení žádosti máme nějaké 30 dní, takže zhruba tak prostě nějakým způsobem probíhá řízení, takže zhruba tak já nevím, do měsíce dostanete rozhodnutí, jak jsme rozhodli. Já bych se chtěl zeptat, žádala jste mě po telefonu o pás dítěte, anebo o nějaký podložený doklad, že žádám o pás dítěte. Z jakého důvodu? Tak za prvé, nemluvil jste se mnou? To s nějakým referentem. To bych se chtěl zeptat, proč. Vyjádřím se akorát takhle. Žádost je řízení, jakmile prostě dostanete určitě nějakým způsobem rozhodnutí, nebo dostanete určitě 100% rozhodnutí. Jo, tím pádem prostě... No, to mi je jasný, já jen se ptám proč, protože jsem tady byl 4krát. Neoprávněně tady lidi jako referenty. Byl jsem nejen u vás, ale u ostatních 3 referentů, který neoprávněně chybu ze zákonu... Já prejdu teďka k vaší věci. Vy jste ode mě žádala prechodní pobyt a od přítelkyně prechodní pobyt. V zákonu 117/1995 paragraf 3 stojí, pokud člen Evropské unie v České republice je výdělečně činný, není potřeba žádný prechodní pobyt, jenom doklad o bydlení, což je tohle, co jste mi zamítla. Já mám udělaný jak rozhovor z toho, tak zvukový záznam, tak video záznam. Tvrdil jsem mi vaši kolegyně, při každém jedném jednání, či na úradu, nebo na jakým veřejným prostranství si nahrávám každý jeden záznam. Mám každý jeden záznam zaznamenaný, to zdokumentuji a pustím generálnímu ředitelství, protože tyhle papíry, všechny, co jsem vybavoval, mi stalo asi měsíc práce. Teďka mně přijde podle vašeho zákona po 2 měsících dávka. To znamená, já budu teďka 2 měsíce bez dávky. To si samozřejmě taky budu úrokovat, peníze si půjčím, podám stížnost na to, že moje dávka přišla pozdě vašou interní chybou. Všechno mám zdokumentovaný, volal jsem na ministerstvo, tam v tom mají taky bordel, volal jsem přes X ministerstve, volal jsem s pravíkom. Já prosím vás, mluvím v rámci možností. Já s vámi mluvím ještě slušně. To kdyby jsem tady byl vulgární, co mi zákon dovoluje, pokud neuražím veřejného činitele, tak to ještě buďte ráda, že s vámi mluvím takhle. Protože jak já jsem tady byl a měl jsem tady záznam, podle záznamu, co jsem nepuštěl jenom sebe, ale i advokátu, podle vaší, co vy jste naražala na mě a na přítelkyni, bylo to, že vy od nás vyžadujete všechny možný papíry, jen protože my jsme Slováci. A že nás berete jak nějaký migranti, co tady přijdou lidi, utečenci z nevím čeho a dostanou peníze. A my jsme Slováci. Já mám ještě starý český rodný list a československý. A já jsem se narodil jakoby na Československu. Já nejsem žádný migrant.
evropský, řeším to protože já si beru dovolený, já si beru z mýho volna něco, co nemám proplacený nijak ráz. Kvůli tomu, že vy tady máte nějaké administrativní chyby, anebo preskakujete zákon. Jak si referent, jako vy, může dovolit říct, že já potřebuji přechodní pobyt a ještě se mnou vtedy hádala, že já potřebuji prokázat, že jsem tady. Přitom na to stačí sociální pojišťovna, že ji hradí zaměstnavatel, což mě hradil. A nebo doklad o ubytování, což je tohleto v případě mýho syna. Kvůli čemu? Já jsem zbytočně čekal měsíc skoro. Pak jsem dostal papíry, které nebyly korektní k tomu, co jsem podával. To znamená příspěvek na bydlení, ve který jsem žádal až naposledy, jak jsem tady byl. Ty papíry jsem dostal při prvním jednání, jak jsem byl tady. Takže můžeme se podívat spolu, když jste se podával žádost. Ještě bych jsem teda rád mluvil s paní vedoucou, když teda měla přijít. Protože tady lidi poučují, referenti poučují klasicky fyzické osoby o nějakých paragrafech, o to, co musí a nemusí, a přitom to sami nevědí. To víš příklad tady, co se týče nahrávání a tak dále. Ten paragraf se vám mohl tady sfotit s razítkem ministerstva vnitra. No, vy jste se... No, já si to... Ale já jsem vám řekla, že jsem nesouhlasím s tím... To jsem vám neřekla, akorát jsem řekla, že s tím nesouhlasím. To, že si ho nemůžete udělat, jsem vám neřekla ani slovem. Takže to nemusíte, s tím nemusíte vůbec souhlasit. Takže tím si rozumíme. No jasně, dobré, v pohodě. Já jsem vám nic nezakazovala. Takže pane Prudko, 12.7.2016 se tady podal vaši žádost, takže budeme dál postupovat v zákonných mezích, tudíž my vám dáme do měsíce, jak máme na to, jak jsem říkala, 30 dní na vyjádření, na rozhodnutí, takže do 30 dní dostanete rozhodnutí, ano? Teda tohle ten dokument už nepotřebujete na prokázání bydliště dítěte, teda, jo? Protože v zákoně stojí prokázání, to jsem prokazoval zdravotní pojišťovňou plus evidenci, že tady má doktora. To na prokázání stačí dle zákona. Z ustanovení paragrafu 117/1995, paragraf 3. Zákon evropským. Pokud chcete, že to udělám to jako součást vašeho spisu. Tak jak to bylo původně, tak my jsme napsali žádosti, takže ho máte v žádosti. Paní teda trvalé občance už máte a to dítě vaše taky? No jaký má trvalé pobyt? No, dobře. Takže ne u vás? Jo. No to tam. Tady vás poprosím jenom o podpis, tím, že souhlasíte s tím, že jsem si mohla pořídit kopii a tento dokument dodám do vašeho spisu. Ano?